Lukáš je v tom projektu už úplně od začátku. Původně jsme počítali, že to bude taková, řekněme, rychlá konzultace. Před nás chtěl opravdu asi 10 stránek dokumentů, vlastně co děláme, jak to děláme, jak o tom přemýšlíme a tak dále. Já jsem si v ten moment říkal, ten člověk se asi zbláznil, já jsem tady chtěl jenom něco zkonzultovat. On nás dokázal výborně navnímat a vlastně si nás od prvního momentu získal, protože jsem viděl, že ten člověk jako vyzná se v oboru, zná ty lidi, ví, jak má přemýšlet. My za Lukášem chodíme s těma nejtěžšíma otázkama, se kterými asi nevíme rady. A on mi to pěkně dokáže vysvětlit a díky tomu já dokážu vlastně dělat nějaké rozhodnutí, které bych bez něj nedokázal dělat. Si dokáže opravdu za něčím stát, i když já s tím třeba nesouhlasím. A říkám mu, ne Lukáši, to prostě nebudeme dělat, nemá to jako přidanou hodnotu. A říká, Lubo, prostě ty jsi úplně blbej, tady vidíš, jasně ti to napsali, prostě tady to musíš udělat takhle. Tak já to tak udělám a opravdu, měl pravdu prostě. Měl jsem za svůj život zkušenosti s poměrně hodně, řekněme, konzultantama a to, co dělí od Lukáše od těch ostatních, je, že on vůbec nemaže med kolem huby a říká věci tak, jak jsou a nic netlačí na sílu a nesnaží se jakoby nic prodat. Všechno se snaží opravdu v rámci toho nejlepšího zájmu toho majitele nebo té firmy. Vždycky o tom přemýšlí tak, jak potřebuje ta firma a toho si na něm hrozně cením. Dalo by se říct, že Lukáš dýchá za vaši firmu, když s vámi spolupracuje? Tak určitě. Ne, Lukáš za nás jako 100% kope a opravdu, když něco jako potřebujeme, tak on se do toho ponoří a vidím, že prostě přes to vlak nejede. Hrozně se mi na něm líbí, kdy prostě já hodně něco potřebuju, on mi řekne, prostě teď to nedává smysl dávat. I se mi kolikrát stalo, že vlastně jsem s ním za ním přišel, že bych prostě ho potřeboval trošku víc. A něco on říkal, že by tady byl k ničemu, že prostě jako rád si ty peníze by vzal, ale že by mu to přišlo jako blbý. A to je jako věc, která vybudovala takový vztah mezi náma. Já vím, že vždycky zatím bude stát on a nebude to předávat nějaký asistence, někomu méně zkušenému. Vím, že vždycky zatím bude Lukáš a že se na ty výstupy můžu spolehnout. Co bych řekl někomu, kdo chce s Lukášem spolupracovat nebo jestli s ním má spolupracovat? Jednoznačně běžte do toho, zkuste si to na měsíc, na 2 a uvidíte, jak vám to sedne. My s ním spolupracujeme od začátku až do teď, kdy už vlastně saháme na 250 miliardy obratu a v posledním 3/4 roce už ho beru jako stálého člena týmu, který prostě u nás funguje a už je jako interní člověk skoro. To opravdu nelituju jediný minuty, kdy jsme s ním spolupracovali, protože ten člověk nás dokázal posouvat, když jsme byli pidi, když jsme velký a věřím, že nás bude posouvat za dalších 5 let, kdy prostě budeme třeba 2-, 3násobný. Jmenuji se Lubomír Chudoba a jsem zakladatelem Vital.cz.